Dobrý den, já jsem kapička světle zelené barvy. Jsem vodou ředitelová, akrylátová, ekologická barva. Mám za úkol napsat titulek tohoto filmu. Ve filmu hrajou herci. Jelikož já dělám film kreslený, tak do svých rolí většinou potřebuju kreslenýho herce. Pro dnešní film třeba takovýhleho rozsuchanýho kluka. Figurka musí mít všechno, co bude pro svoji roličku potřebovat, tak, aby nám mohla odvyprávět svůj příběh. Tak a máme herce. No a když jich mám takhle vykonturovaných 12 těch obrázků, tak to odpovídá jedné vteřině filmu. Žádnou školu s výtvarným zaměřením jsem neabsolvoval. Všechno, s čím jsem se setkal, jsem musel zase sám já řešit. Takže to byly pokusy a omily. A jeden skončil a druhý nastal, takže vlastně dlouhá řada. Za takovýhle pokus já myslím, že ještě do dnešní doby to jako se mnou táhne. Takže vlastně největší škola byl pro mě život. Takže samouk, amatér. Poprvé jsem se seznámil s animovaným filmem takovým docela nezvyklým způsobem. Měl jsem kamaráda a jeho matka pracovala ve studiu Jiřího Trnky a já jsem se tam jednou posunul taky a mně se to hrozně líbilo. Tam byla úplně úžasná atmosféra. No tak samozřejmě jako správný kluk jsem měl touhu to zkusit taky, ale chyběla mi kamera. No tak jsem otravoval, až mi teda babička s děrou tenkrát pořídili Admiru 16. No a začal jsem si dělat takový malý zkoušečky, takový prostě taková zkouška jenom. A tyto obrovské nadšení, ono se tohlo. No a po vojně jsem přestal experimentovat a věnoval jsem se tomu čistému řemeslu. Vlastně tak se zrodil první filmeček, ten se jmenoval Světský svody světce. To byla taková dvouminutová hříčka. Dopadlo to celkem dobře a dokonce ten film, dramaturg krátkého filmu Jan Poš doporučil na přehlídku amatérských filmů do Francie. Takže to byl vlastně první film a hned zabudoval. Takže to pro mě byla obrovská jako výzva. Tohle to je takový ten klasický styl, tak jako se to dělalo dřív, ono se to dělá dodnes taky, že se vlastně ten obrázek vrství a překresluje na průhledné blány a ze zpětně se skládá pod kamerou. Tímhle tím způsobem jsem se snažil pracovat, co mi teda dovolili finanční prostředky. A pak jsem se dověděl o tom, že Jarda Citát dělá amatérské filmy kreslený, že vlastně pracuje a vystřihuje z kancelářského papíru. To byl materiál, který byl dostupný. Že jo. No a došel jsem až k té technologii, že jsem stínoval pastelkama na kancelářský papír, vystřihoval jsem to, začerňoval tomu ty hrany toho papíru. A byla to taky zajímavá práce, no ale zase jako s nástupem té elektroniky a s příchodem vlastně videa, s příchodem počítače, tak vlastně jsem tuhle tu technologii úplně opustil, protože to, co byl velikánský problém pod klasickou kamerou, tak vlastně bez problému počítač umožňoval, jo? No to bylo něco úžasného. Okamžitě ta 16 šla do kufru a koupil se počítač, no od toho momentu s tou elektronikou začínám kamarádit. Jsem pořád věrný té zkratce, tak jako jsem musel být u toho klasického filmu, tak i při tom používání toho počítače s tím takový ty pravidla práce na ten klasický film. Teda z těch čárek složit něco takového, aby to o něčem vypovídalo, to je docela jako složitá věc. A to je právě ta největší výzva, jo. Když
vlastně začneš nad tím bílým papírem a ono tam nic není a ty tam chceš mít zloděj, jo, ze kterého opravdu kouká to, že to je lupič a ještě, že to je hlupák. Jako, jo. Tak prostě to stojí nějakou tu hodinu té modelace, než vlastně na ten papír toho panáka nějakým způsobem dostaneš. A to je jeden obrázek a ty jich potřebuješ tisíc. Jo. Takže musíš se ho naučit kreslit jak z boku, tak zepředu, musíš znát to, do jaký míry on může nakročit a jak může došlápnout a jak by neměl došlapovat, jo, a jak prostě má být schrbený, prostě ty charakterové vlastnosti, prostě, které by ta figurka měla mít, tak se musíš naučit kreslit, aby potom to nějakým způsobem na tom filmu fungovalo. To není jednoduchý splodit minutu, jako. A ještě máš 3 minuty, tak to máš minimálně těch 8 měsíců práce, ale docela jako usilovný práce. Ten kreslený film není vůbec o nějakých technologiích, o kterých jsem doteďka mluvil, ale je to především o té animaci a to je fakticky řehole. A tam člověk musí kopírovat ten reálný život a jakmile trošku odbočí, anebo se to vymkne tomu reálu, divák tomu přestane věřit. Jo. I když je to kreslený film, tak ten člověk se musí nějakým způsobem ztotožnit s tím panákem a s tím dějem. Čili tohleto rozhraní poznat, to je ten největší a nejsložitější problém. No teď jde jenom ten úsek tohletoho záběru ve smyčce. Jako. A ty ještě při té animaci musí zohlednit tu muziku, jo? Protože ta je vlastně určující pro ten rytmus a pro ten pohyb jako takový. Čili nedá se to dělat jenom, aby se ta ruka točila a aby prostě se tam něco hejbalo. Musí to být všechno zrytmizované podle té muziky. Tak já to vypnu, jo. Ona to je hrozná blbá, mě to poslouchá furt dokola. No. S 89. rokem začal jsem dělat grafické návrhy a průmyslový obal. A nakonec jsem se dostal i k těm televizním reklamám, takže jsem jich několik taky udělal. No, ale to si prostě pěstuješ nějakou tu klientelu, dělali mi bypass a 1,5 měsíce jsem vypadl. Najednou zjistí, že vlastně klientela je fuč, jako prostě nemám pro koho, že jo? Takže je to těžký život, no, ale tenhle ten filmeček a tyhle ty věci, ty to všechno vyvažujou. Kdybych zapadl nějakých těch výrobních týmů u nějakých firm, tak bych musel dělat jenom to, za co bych byl honorovaný. A ty kreslený film berou jako řemeslo. A to jsem rád, že ho jako řemeslo nemusím brát. Že prostě si mám tu možnost si s ním hrát, tak jako si děti hrajou s autodráhou, tak já si hraju s tuškou a mám z toho radost. No. Jako na svět kolem se koukám se svýma očima, a nepoužívám ty oči, co jsou v televizi, jako, že to je násilí, krutost, krev a to já nemám rád. Jako, já tyhle ty filmy nesleduju, protože mi se to v noci vrací a když už teda, tak žiju pro rodinu a žiju pro dobrý pocit. Mě to, ta animace, ten pocit dává. A vytváří výrazné specifikum na zpětnou vazbu, infiltrovanou právě zmíněnou emergenci. Rigidní postoj zde znemožňuje příslušnou habilitaci a jeví se jako extrapolace indiferentismu. Na to pozor! Komplexně vzato irituje nás senzibilita příslušného kontextu a vrací nás zpět právě do oné subroviny, o které jsem se již zmínil na počátku. Stručně vzato. Pulzace introspekce je evidentní a stálost koeficientu je zde zvláště adaptabilní. Jsem si vědom, že trochu zjednodušuji celý problém v jeho mikrostruktuře, o jehož inverzi právě jde. Ale ovální spekulace v celé syntéze mohou vést až k análním projekcím a co více, až k análním produktům. Film kreslený taky na kancelářských papírech, ne teda pastelkama, je tam použitý ten zvýrazňovač, to tenkrát byl švágr, to byla novinka. Ale podívejte, Fittipaldi má taky nějaké potíže, zajíždí do boxu. Mechanici se na něho vrhají a během neuvěřitelně krátké chvíle rozkradli, co se dalo. I to se stává. Na čelo závodu se dostává náš Pospíšil. Jede v jedné rovině s Laudou. Drama vrcholí. Do cíle zbývá pouhých 200 metrů, vážení televizní diváci. Vážení televizní diváci, z
časových důvodů nemůžeme přenos dovysílat. Zkrácený záznam dojezdu uvidíte v pravidelném sportovním pořadu Přeskoč, přelez, nepodlez ve 23 hodin 55 minut. A nyní chvilka pro písničku. Tak přenos. To už je opravdu dědeček. To je film skoro 30 let starý, byl docela úspěšný. A patří to do té série těch filmů, který jsem kreslil na kancelářský papír fixou a pastelkama. To zdaleka neživí. Já to dělám pro dobrý pocit z toho, že se to těm lidem líbí. Ve své podstatě ty lidi jsou pořád stejný, jako byli před 50, 70 lety, kdy to násilí nebylo, kdy vlastně tyhle ty média takhle neřádily, jak řádějí a takhle nás jako duševně nemrzačili. Takže vlastně si myslím, že v těch lidech to je, a když se trošku něhy a trošku něčeho takového, co se dneska jakoby nenosí, ukáže, tak to vidíš v tom kině. Proletí tam čmeláček, dvakrát zamává křídelkama a ono se to těm lidem líbí. Ale potom ty očička těch mých čtyřech kluků, když visejí na televizoru a koukají na to, tak to je nádherný pohled. Oni koukají na obrazovku, já koukám na ně a je mi dobře. Teď v tom Ústí nad Orlicí, když jsem tam viděl ten vlastně po dvakrát naplněný sál. A která se ti líbila? O těch jablíčkách. Jablíčková. Jablíčka. Tam holčička říkala, že se bála červenýho, nevím, jestli to bylo těch jablek nebo čeho. Pohádka se ti líbila nejvíc? Všechny. A ty děti po 40 minutách dokážou na ten tvůj film stichnout a dokážou se soustředit, tak si říkám, to má cenu tohle to dělat. Já jsem těch filmů dělal na 30, možná 35. Já jsem vždycky ten první, kdo to sklídne. Přijdu domů a hned mě ukazuje, co novýho udělal a jsem takový první kritik. Já jsem si vědomý toho, že ti všechny usurpuju. Někdy toho je taky až moc. Ale je to fajn, docela mu fandím. Je taková první předloha, jo? Když potřebuji vidět, jak to vypadá, když někdo pádluje na lodi, jo? Tak kdo myslí, že to zacvičí, že jo? Radka má smeták v ruce a jakoby pádluje. Já si to podle toho nakreslím. Když jsme třeba namlouvali cvičně, zkušebně jablíčkovou pohádku. Nebyl furt spokojený, furt mě vracel. Ještě jinak. Jsme to pořád namlouvali, přestože to bylo zkušebně. A já jsem dělala, že brečím. A ještě se mu to zdálo, že mluvím. Jako potichu, tak zakřič, ještě víc. Ne, vždycky z těch 20 pokusů byl jediný, třeba jeden jediný, který byl použitelný. Ty jsi klepal dědíku? Já neklepal to dědíku. Haló, my s vámi chceme mluvit, potřebujeme vaši pomoc. Odstěhujte si jablíčka dál od naší chaloupky. Ne, teď to nejde. Brzy bude poledne a to je čas oběda. Řekl to dobře, dědíku, napřed jídlo a až potom možná práce. Slyšeli jste? Přijďte po obědě. Když se dělalo vlastně ten sen, tak to je tanec. A Jarda vůbec netancuje, takže vlastně jsem já tancovala jako polku, vždycky mě řekl, teď zůstaň, tak já jsem musela strpnout jak socha, on si to podle toho načrtnul. Víš co, to je taky velikánská výhra pro život, když máš k sobě partnera, který je natolik tolerantní, že ti to přeje, že ti to dopřává vlastně, že kolikrát to bylo i na úkor rodiny. Manželka taky to není takový typ člověka, která by musela kopírovat to, co mají sousedi, a že mi vlastně tohleto jako umožňovala, viděla, že to je můj velký zájem. A je to možný. A říkám, šťastný den, kdy jsem ji poznal. No. Nevím, aby nespichla, jako. Takhle jako moc chválím, jo, ale je to vlastně děvče mýho života. No. Ř-
řady a řady hodin tady prosedím sám. Když třeba jdu do toho Ústí a tam potkám lidi, se kterými je mi dobře a jdeme třeba jenom na pivo, nebo si v tom foaje, v tom sále chvilku povídáme, tak za ty leta mám mezi těma lidma spousty kamarádů. Já třeba sedím a tady si hraju a kreslím si a to a najednou prostě mi vytane ten okamžik a je mi z toho příjemně, jo, protože vím, že po té republice mám kamarády. Jo. Tak to je ten důvod, proč to dělám, určitě ne pro ceny. Pro mě by to nemuseli být soutěži, mě by to stačilo, kdybych věděl, že v tom kině bude, já nevím, libovolný počet lidí a že mají zájem o to ten film vidět, tak už jenom tohle je pro mě ta velikánská odměna. No, nevím, jestli odměna, ale já se na tom kochnu, jako jo, prostě mám z toho radost, když po celou dobu těch 3 nebo 5 minut není slyšet nic v tom kině, že vlastně je tichonko a že hraje jenom ten biograf, no. A potom vlastně je taková atmosféra, taková ta úleva, tak a teď to skončilo a slyšíš ty lidi prostě, že ten film vzali a tohle to je úžasný. Ta už je dělaná vlastně tou technologií, kterou vlastně pracuji doteď, čili na počítači. Když jako vzniká, tak já si furt jako říkám, jak to lidi vemou, jak prostě bude, jak tenhle ten for, jak to vyzní, jako jo, teď. A teď se snažím prostě to porovnávat s tím, co bylo předtím, co bude potom, aby ten příběh jako nějak byl prošpikovaný nějakýma takovýma zajímavýma věcma, abych toho diváka udržel v nějaký náladě a potom, když vidím, že to funguje, jo, tak si říkám, tak aspoň těm lidem trošičku rozumím. To nic se ještě trochu natáhlo, udělalo pšouk a bylo po dešti. Rozdíl mezi amatérismem a profesionalismem, já bych řekl, že ten rozdíl je akorát v tom, že ty za to berou peníze a my do toho peníze dáváme. Myslím si, že nejvíc ho potěší, když vlastně reagují lidi a líbí se jim film. Že to je pro něj největší odměna. A když se to promítá malým dětem, tak to je vůbec, že ty reagují spontánně a je to paráda. A naši kluci, ty, když přijdou, tak už ode dveří letějí za Jardou. Dědo, co máš novýho, co jsi udělal? A i když je to vždycky krátká sekvence, protože to jde pomalinku, Jarda to pouští obyčejně do smyčky. Takže to je do zblbnutí a sousedi rostou, protože do smyčky nejde jen obrázek, ale i zvuk. No a ta textáž, když se opakuje pořád do kolečka, tak to je super. To je, co mě docela někdy i dráždí, protože ten se na to vydrží koukat třeba 50krát a hledá chyby. Když se na to někdo koukne poprvé, tak tu chybu nikdy neuvidí. A on, když to vidí 50krát, tak vidí, že tam je tečka a musí se to znova předělat. No to je šílený. No, kreslený film je pro mě celoživotní pojištění. No, kreslený film je pro mě celoživotní postižení. Léčím se z toho bezmála 40 let. Nejsou na to prášky, nejsou na to injekce, dokonce pojišťovna na to nemá ani kolonku. No, mám takový pocit, teď nám zasla ještě televize. Nevím, možná, že by se mi po té mý holce, po té mý diagnoze, po té nemoci dokonce i... že by se mi po té mý diagnoze po tom kresleném filmu pěkně stýskalo.